Ciao Daci. Tak aspoň nějaký pohár si vezmeme, ne? Ale to je jenom proto, že máte společný auto. Aďo, vy ti došli fotky, jak já mám ještě 456. Tak to je dobrý. Stačí, takže na mě zase houkneš, až budu moct. Jo. Stačí, až budeš držet koš, abych si to vzala. Mě taky. Holky, můžu startovat? Už ne, blbě. Mě taky. Já už zase nevím, jak to se to běhá, kde mám stát, co, jak. Ty nevíš žádný, jo, který se to máš vám. No počkej, já jdu z téhle strany. Tak já jdu. 3, 2, 1. Co si čekáš?